Promiňte, slečno, tohle vám upadlo. To jsou jen halíře. Jen halíře? Jen halíře? Všechno to začíná obyčejným halířem. Ať už vypisujete svůj první šek, nebo vybíráte balík v cash, nebo jste ti vlivní, co mají v moci uzavírat dohody ve dne v noci. V biznisu podle Questa víme, že halíře dělají talíře. Nejde o to, kolik jich máte, ale o to, co s nimi uděláte. To je zázrak peněz. Biznis podle Questa. Prima hodina, která se vyplatí. Od úterý do soboty večer na CNN Prima News.